dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. No tak, až se bude vysílat tenhle ten díl, což je za pár hodin, tak už zase budeme znát další rozhodnutí Británie, pokud jde o Brexit. Tak my v té věci nemůžeme hrát velkou roli, ale je zajímavý to sledovat. Já hlavně sleduju aspoň krátký záběry z toho britského parlamentu. Je daleko zábavnější než ten český, je daleko divočejší než ten český a jsou na sebe často daleko ostřejší než tom český. Ale je to taky tím, že daleko míň používají fráze, floskule, takový ty nudný litanie. Hádat se umějí výborně, tady vždycky, když se nad tím všichni pohoršují, že se poslanci pohádali proti Británii, to je úplná hračka. A do toho je zajímavý, že se podepisuje petice, 5 milionů lidí je proti referendu, v tom hlasovalo 17 lidí pro odchod a tak dále. Dneska zase byla ta novela, co má chránit autorská práva na internetu, tam taky byla petice 5 milionů, ta bude ještě zajímavá. Protože tam sice jde o nějaký pokus najít obchodní model na internetu, nejsem si jistý, že tohle je ta cesta, protože mají Google a Facebook platit za to, že nás odkazují na ty články v novinách. Já mám trošku zkušenost z YouTube a tak dále, tak vím, jak to je, když vás tam YouTube nebude odkazovat, hrozí vám, že tam nikdo nepřijde. Ale to nevadí, to se musí nějak vyřešit, ale nejvíc toho mě rozesmává, když mě to vysvětlují novináři, že to povede ke zkvalitnění žurnalistiky, že jim bude případně Google a Facebook platit. Já myslím, že to žurnalistiku nezlepší. Žurnalistiku nejvíc zhoršilo, že novináři začali být ochotní za peníze psát cokoliv.